obou sokáčkem Je to vážně. vůbec jedno. Kolo, zase kolo, zlato, zase kolo, prosím. Ten to hodil do té trávy. Sany, zůstaň. Tak hodna. Tak hodna, Saninko. Nesmíš, Saninka. Taková bažinka vedle mě ležela v dřevě. Jo. Dokud jsem neudělala úkol, dokud jsem vydržela ve 4. Jo, to byla píčovaná, vole. Jo, že? A matka nás honila po celým baráčku s vařekou, vole. Když jsme se schovávali pod stůl za sedačku, vole. Úplně, mami, než já už budu hodná. No, To bylo. My jsme měli když jsme měli obyvat na starém dítě, ale on to pamatuju, že bylo připůl. Nejde to balovat, A také tam byla, jak nějaký ten kovboj. Janko, když sedíme, zkusíme uvalit. Já jsem se vždycky smála, pak jsem dostala. Že ona tam fakt byla jak kovboj, ne? S tím řemenem. A úplně naslála, že? Byla naslána. A pak po mně, kup po mně a za vlasy a už to jelo. Musíme uvalit papírovou kapesníčku. To možná musíš ale víc, větší papír, ale víc. Ručně ubalit. Ručně. No však, ne, zkusím to právě s paličkou, dívej. Schválně to zkusím, jo? Schválně to udělá. Schválně to udělá, Diana, dívej, schválně to udělá, dívej. A tak se mi to zkusí nasypat potom, a já to udělám. Schválně to udělá. A dívej, a mám cigáro. Dívej, a mám cigáro. To je profesionální balíček. Roman. Prosím. Mohe. A rychle to koupím, to rozdělím. Zkusíme jedno, ale pak posadíme druhé, já jsem si zkusila, ale toho nemám. Zkusím tam to můžeme. Škoda tabáku. Libor, jak to, že nemáš u sebe papírky? Já nevím. Tady někdo furt vyčuje. Může někdo potáhnout dětka? Z papírového kapesníčku. Roman je opatrně, vole. Tak si to dojela. Ty jsi hlavně vleznej, vole. Vole. Může někdo potáhnout? Nikdo nechce potáhnout. Dej Děcka tu, byste nebyli nikdy na vazbě. Tak to se dá, ale to není tady nejhorší. Nezabijou. Nejhorší dneska. Hej, cigáro je tady. Ještě nosíte. Proti směru. Ježišmarja, zase to já starý.
ještě vymyslíjou. Proto my fakt nemáme nikde papírky. Ty jo, vymyslíjou. To je krizová situace tady toto. Miláčku, hlavně, že máš... Jo, filtr by se našel, to jo. Ale papírek ne. Jo. Piškotek, na? Sani, na? Sani, si nechceš? Co mu děláte, se blbý? No to jsi normální. Ty dostaneš kuchní, vole. A co jako nás to si mají šádat? Chce mě být. A co jako, mám malýho na to, no. A mám malýho na to, no. Jako mám malýho, no. A je ty pokoj, oba dva, no. Je, no, a to. Pojďte si rozhodně, Je. Sani, na? Sani, pojďte. se to normálně, dívej. Tak tam lidé co chcete. Sani, ty neslyšela? Sakra? Pojďte, dělej. Až ty tam já dám něco jiného, malýho. Počkej, slyšela? Počkej. Ne, mázní a je to, no. Máš si to máme mezi gatěma, máš si to. Vese, Jak rukou. vese, jak ho mám. Ej, malýho, no. Sani. Víš si vodičku, Sani. Sani. Taková malýho a Sani, na? taková malýho a to. A co mám dělat, taková malýho a dejte mi pokoj. Dejte mi pokoj. Hej, dej si to aspoň ten foťák, to poutko na tu ruku. Spadne si to na zem. Dejte mi pokoj. Oba.